testech. A ještě si zopakujeme, protože možná mnozí jste byli nemocní, zájmena sam a any. Zájmeno sam používáme v kladných větách a do češtiny ho překládáme jako nějaký. A slovíčko any používáme v otázkách a po záporu a do češtiny ho překládáme jako jakýkoliv, nějaký a nebo po záporu žádný. Takže v kladných větách můžu říct there are some eggs in the fridge, jsou tu nějaká vejce v lednici. Jakože je to kladná věta, že tam opravdu jsou. Nebo I need to buy some oranges. Potřebuju koupit nějaké pomeranče, nebo taky několik, anebo pár pomerančů můžu v češtině říct. Když to slovíčko any používáme ve větách jako have we got any tea, máme nějaký čaj, vidíte ten otazník, tak tady bude slovíčko any a there isn't any coffee on the shelf. Není tu žádná káva na poličce.